Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Thank you.
Růženice. Jedziemy dalej.
ducha! Zerwać w każdej chwili.